přicházíme k majáku na Cape Ringa, což je náš oficiální začátek té Araroa Trailu 2023. 3000 km na jih, máme na to necelý 4 měsíce. Těšili jsme se na tuhle tu chvíli kolik měsíců. Té Araroa znamená země velkého bílého mraku, který začíná asi tady na severu a pravděpodobně končí na jihu. Tak jdem na to. Jo. Rozhodli jsme se nakonec jít podle pravidel, což teda znamená nejít přes uzavřenou část, protože těch důvodů jsme slyšeli spoustu, které opravdu nevíme, ale chceme z toho mít čistý svědomí. A tak teda nás čeká 15 km roadwalk a pak po prašné cestě směrem k 90 Mile Beach. Protože tady je spousta zákazů freedom campingu a všeho možného, tak nebudeme freedom campovat, ale budeme spát tady v té boudičce. Tady nahoře jsou záchody. A teďko si už vaříme večeři. Máme nějakou pastu, kterou nám dali braňovci. Chicken tikka masala meal. A já mám chicken. A máme chicken pasta meal. Za to děkujeme braňovcům. Dobré ráno, den 2, kvůli komárům, kterých je to zase milion, teď je to konečně vidět, jak tu čekají, ještě tady, jsme si vybrali úplně pitomý místo. Juchu, máme za sebe moskytéry a dlouhý hadry a teďko mě žere komár mezi tím, co to natáčí. Jaká je voda? Studená. Taky jsme si trošku vylezli na dunu. Za náma jde déšť od tábořiště našeho. Jdeme sem na 90 Mile Beach, kde půjdeme do Kajtáje. Tady někde je Cape Ringa, ze kterého jsme včera přišli. Teď jsme v poušti. Konečně přicházíme na 90 Mile Beach, po který půjdeme ještě zhruba 90 km do města Kajtája, kde nás čeká nákup. Zavrtávací škeble do země, nebude mít dloubat, aby chudák nechcípla. Jsme dali nějaký první brzení. Pápá duny. A jdem dál. Nám i prší. A do tohohle z toho jdeme. Před náma. To už asi nebude mlha, to bude dost silný déšť.
tady ten potok trošku pulzuje. A vždycky to dělá vlnu a pak to zase opadne a když se přes to proběhne, tak se to dá docela na sucho. Počkej, teďko bude vlna a pak přeběhni. Teďko je vlna. Čekej. Teďko klesá, poběž tady. Tak, dobrý, stůj. Máme deštičky. Dobře, Ivan. Aby nám nepršelo do ksichtu a nebylo nám vedro v kapucách. Je to blbost, ale zatím to funguje. Až bude hodně foukat vítr, tak nám to uletí, tak to vyhodíme. To potom bude někdo tady hledat někde. Dnes mělo být podle předpovědi už slunečno a nemělo vůbec pršet. Tak jsme v takovémhle přístřešku špinavým, smradlavým, ale aspoň na nás neprší a můžeme se v klidu naobědovat. Zhruba na 40. kilometru té Araroy je takovýhle přístřešek s pláckem. Tady jsou záchody, které jsou dokonce i splachovací. No a nám by mělo podle Inriče pršet dneska zhruba do 7, uvidíme, jak mu to vyjde. Neboj se. Už prší o dost míň. Dokonce se za náma udělala jedna jediná díra. V mraku široko daleko na všechny strany, ale je nad náma. Už jsme začali i vrhat stín. Nádhera. Konečně přestalo pršet. Roztrhalo se to. Máme tady duhu. Jeřinka vrhá stín, já taky. A svítí sluníčko, my máme poprvé na Novém Zélandu sluníčko. Nádhera. Místo našeho dnešního spánku, druhého tábořiště na Te Araroa Trailu. Dál se šumí oceán. U zapadajícího slunce si dáváme první ramen bombu s výhledem na oceán. Den 3, dobré ráno. Tady jsme spali, jsme zase v pláštěnkách, sotva jsme se stihli nasnídat. Zase chčí, fouká vítr. V noci se nám bořil stan, protože nám to nedrželo, ale přestavili jsme ho až ráno. Tady s náma spal kůň a tady šede okolo chodě. Koníci se byli podívat i na pláž. Takhle nás tu pravidelně míjí hodně aut. Vysněláci se jezdí na ryby, táboři. Už jsme došli do fáze, že svítí tolik sluníčko, že si musíme vzít sluneční brejle. Potkali jsme tady Lucku a ta nám dala kafe a avokáda. Děkujem. Jelka kempu nám říkala, že tyhle duny byly až tamhle k tomu lesu, ale tráva, která na nich teď roste, je dovezená z jižní Afriky a má je zarůst, protože foukala na silnici na Cape Reinga a tím pádem s tím byly problémy, tak to nechali zarůst. Tady v dálce takhle už je vidět
hřeben hor, což znamená, že za nějakých 30 km končí 90 Mile Beach. Takže na ní budeme ještě dneska jednou kempovat. Tam už je potom Páhy, já myslím. A z ní jdeme do Kajtáhy. Darovaný cider z kempu od Luci. Na zdraví, děkujem. Odpočujem z pláže. Bolej nás nohy. A tady v díře mezi dunama by se měl objevit kemp, kde asi budeme muset spát. Tak uvidíme. Jiřinku už strašně bolely nohy. A taky jsme byli hrozně od písku a hrozně zapatlaný od krému, na kterým ten písek držel. Takže jsme si šli dneska lehnout do Holiday Parku, kde nás hodnej pán nechal za 20 dolarů, což je asi 270 korun. Spát oba dva se sprchou zadarmo a dal nám ještě každému plechovku koli. Takže si myslím, že se to asi vyplatilo. Tady jsou sprchy a kuchyníka. Den 4, dobré ráno. Snídáme naší tradiční snídaní vločkový mix, který jsme si tu vyrobili. Jsou to vločky, náhodná granula a náhodná horká čokoláda. A k tomu nejlevnější instantní kafe. Odcházíme z kempu. Dejte si bacha na svoje autíčka, nebo vám zapadnou. V dálce, tady pod tou horou, je vidět město, já furt říkám, že to je Páhia nebo Afária, a ono je to Ahipára, a tam končí 90 Mile Beach a jdeme do vnitrozemí a čeká nás 130 km na druhou stranu, na východní pobřeží Nového Zélandu. Ahipárie, která už je vidět krásně před náma. Jupí, a teď nás čeká asfalt až do Kajtáhy. Banány na trailu. Finální hikerská mňamina, darovaný avokádo od Lucky, pepperoni, salám, Doritos, mňamka. Místní škola v Kajtáhy. Vypadá hezky, barevně. Jsme v centru Kajtáhy. Jdem koupit plyn, pak se jdem ubytovat a pak jdem do Pack and Save. Je to tu takový westernový. A připomíná mi to tu trošku malý městečka v Americe, ale je to víc použitý. Tolik letu stojí domy. Červená řepa. Je tam červená řepa, jo. My jsme strašně chtěli si dát nějaký typický jídlo, ale pak jsme byli hrozně líní a taky máme v baťohu zmrzlinu. Takže jsme to cestou vzali přes Mekáče a máme kiwi Angus burger, ve kterém je prý červená řepa. Je tam, koukej. Hustý, no tak to jsme museli mít. Kojičku, máme výbuch. A tady máme jídlo, které nám zbylo, nebo mě. Tady na posteli Jiřince. A tohle to všechno jsme si koupili, hromada všemožných tyčinek. Sežrali jsme Mekáče. A jdem to všechno nacpat do baťohu. No. Máme krásný ubytko přes Airbnb, vlastní domeček na zahradě u pána a tady si sušíme věci,
což je teda connect části z Cape Renga do Kaitai, 4 dny 119 km.